Vážené dámy a pánové, vítejte v kinematografu bratří Lumiérů. Uvidíte, co jste ještě neviděli. Pohyblivé obrazy. Laik žasne, odborník se diví, světová premiéra. Představení právě začíná. Když jsem byl ještě mladý, naše země sahala všude, kam jen dohlédlo oko letícího orla. Slunce vycházelo nad jedním okrajem naší země a nad druhém zapadalo. Rok co rok jsme sledovali tisícihlavá stáda bizonů, jak táhnou po širých pláních. Žili jsme v klidu a míru, ale pak přišel bílý muž a vyhnal nás z našich lovišť jako prašivé psy. A i když jsme se mu klidili z cesty, nestačilo to. Začal nás vyhánět dál a dál. Bílý muž obsazuje naše pastviny. Zabírá naše loviště. A teď dokonce staví železnou dráhu pro ohnivé hoře na našem území. Včera stoupili na posvátnou půdu u běžící vody a strhli totemy našich předků. Musíme se bledým tvářím postavit. Vykopeme válečnou sekeru. Boj! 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 Mé staré oči viděli už mnoho úplňků. A viděli stejně tolik statečných mužů, kteří padli v boji proti bledým tvářím. Nevadí. Tentokrát zvítězíme. Pozvedeme naše zbraně a stavbu dráhy překazíme. Velký duch nás povede. Ano, máme zbraně i odvahu. Boj! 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 Myslíte si, že ti mrtví neměli zbraně nebo odvahu? A co tedy radíš? Sedět a čekat, až nás bílý muž zase někam vyžene? Ne. Ale tentokrát musíme zaútočit mnohem silnější zbraní. Silnější puškou? Chřestící chřestíš prý viděl u Šošonu? A nebo snad? Ne! Je to nejstrašnější zbraň, jakou kdy bílý muž vymyslel. Silnější než tisíce pušek. Řekli mi, zajdi tam a všechny je sejmi. Vážení přátelé, přistupte blíže, přistupte blíže. Dovolte mi, abych se vám představil. Mé jméno je Karel Květen. Do času reprezentant světoznámého kinematografického podniku bratří Lumiérů, Paříž. A co jako? Vaše město se chystá na velevýznamnou událost. Již brzy k vám dorazí první vlak a pan Felon, známý velkostavitel, požádal naši společnost, aby tuhle historickou událost zaznamenala pomocí tohle kinematografického aparátu. Pohleďte sem, názorně předvedu. Obraz prochází čočkou. Zde za níž je filmový pás, na němž je obraz zachycen. Filmový pás je spoháněn klikou, klika je spoháněna mnou. Ha, to znám, to je ta, no, fotografie. O, nikoliv, ctěný pane. Fotografie je statická. Film
to je pohyb. Když dovolíte, já vás sejmu. Tak jsem to nemyslel, natočím si vás. A ještě dnes večer se můžete vidět na vlastní oči. A nejenom vidět, ale i slyšet, protože můj aparát je vybaven fonokinetoskopem, posledním patentem pana Edisona. A to jako natočíte zadarmo? Samozřejmě, stačí, abyste se mi postavili před kameru. No, vážnosti, vy taky prosím. Pojďte, pojďte. Pojďte před kameru. Tak, tak, ano. Kamera. Akce. Pánové, jak bych vám to jaksi... Jak jsem vám to říkal, film to je pohyb. Vy se mi musíte trošku hýbat. A co jako máme dělat? No nic zvláštního. Prostě dělejte to, co běžně tady na nás, na hlavní třídě, dopoledne děláte. Když dovolíte, já vás jaksi umělecky povedu. Tak, třeba vy. Nebojíme se toho. A jedna noha, druhá noha. Tak, výborně. Zkoušíme si to. Pojďme, pane. Klobouček. Klobouček. Tak, pěkný. Tady máme zbraň. Jedna, dva. Výborně. Tady, pane, pojďme, pojďme. Pustíme si to. Pustíme si to. To je ono. A zkoušíme, zkoušíme. A vy mě sledujte. No vidíte, jak nám to šlo. A teď si to dáme ještě jednou tady na kameru. Koukejte mi tady, koukejte. To je ono, perfektní. Pavodní, výborně. Kolujeme, kolujeme. Přirozeně, přirozeně, vynikající, naprosto, naprosto vynikající. No vida, stačí lidi správně vést a dílo se podaří. Děkuji, ctěhodnosti. Můžete tedy, pane Browne, odpřísáhnout, že vámi odečtená daňová ztráta za vámi převzatý koloniál Smith & Company v Čeje byla v souladu s článkem 17 zákona o příjmové dani? To mohu. Děkuji vám. Ctěhodnosti, nemám dalších otázek. Znáte vy vůbec text článku 17 zákona státu Wyoming o příjmové dani? No, ano. A můžete mi jej citovat? Myslela jsem si to. Raději jej přečtu sama. Námitka. Soud zná právo. Námitka se zamítá. Při převodu podniku lze daňovou ztrátu vyměřenou převádějící společnosti a převzaté podle článku 69M odstavec 5 písmeno S odčítat od základu daně přijímající společnosti v jednotlivých obdobích maximálně do výše základu daně stanoveného u přijímající společnosti z činnosti vykonávané prostřednictvím převedeného podniku, která byla prostřednictvím převedeného podniku vykonávána v období, za které byla uplatňovaná daňová ztráta vyměřena. Cože, já vám vůbec nerozumím. Já to tedy přečtu znovu. Nikdy. Námitka se zamítá. Ale já nevznesl námitku, jenom jsem to chtěl přečíst ještě jednou. Tím hůř, námitka se zamítá tak i tak.
Můžete nyní, pane Browne, odpřísáhnout, že vámi uplatněná daňová ztráta byla odečtena v souladu se zákonem? Ano. Dobrá. Ale víte, co říká odstavec druhý citovaného článku 17? Předpokládám, že ne. Námitka. To je spekulace. Netřeba poučovat soud. Soud zná právo. Ten článek říká, že odstavec první se nepoužije, pokud se jedná o společnost podle článku 24a, odstavec 6 písmena T. A tato současně má na území státu Wyoming stálou provozovnu. Přesně tak. A vy jste odečetl daňovou ztrátu, jako by vaše společnost neměla na území státu Wyoming stálou provozovnu. Máte na území státu Wyoming stálou provozovnu, pane Browne? Ne. Žádnou formu stále provozovny? No teď už samozřejmě ano, když jsem tam koupil smyslu v koloniál. Ale co předtím? Ne. Ctihodnosti, námitka, to je irelevantní. Hned vysvětlím, kam tím směřuji. Předvolávám svého korunního svědka, pana Paula Greena. Prosím. Jaké je vaše povolání, pane Greene? Jsem soukromý vyšetřovatel. Popište nám, prosím, vaše vyšetřování v kauze Brown. No, nejdřív jsem si šel promluvit s panem Brownem. No a? No a tam mě zmlátili. A potom jsem si šel promluvit s Brownovým advokátem. A tam jste zjistil co? I tam mě zmlátili. A potom jsem šel v čejem za panem Whitem. Kdo je pan White? No, ten si jednával převzetí Smithova koloniálu. A co bylo pak? No pak, pak mě taky zmlátili. A ještě mi řekli, že jestli se tam ještě jednou ukážu, že mi uříznou koule. A pak? No pak jsem šel do místního salonu zeptat se na pana Whitea. A co jste zjistil? No, že všem lidem, kteří se mu nelíbili, říkal, že jim uřízne koule. Předvolávám opět pana Browna. Slyšel jste výpověď pana Greena? Slyšel, no a co? Pan Walt je trochu zemetější zaměstnanec, no. Dá mi prominou. Pan White je váš agent v Cheyenne, že? Ano. To znamená, že jedná vaším jménem a vykonává tam činnost na váš účet, že? Ano. Námitka. Pouhé sjednávání smlouvy nelze považovat za činnost stálé provozu. Ale kdo tady mluví o sjednávání smlouvy? Tak jakou činnost jsem tam vlastně provozoval? Zvírokleštičství. Cože? Stále trváte na tom, že vámi odečtená daňová ztráta byla uplatněna v souladu se zákonem? Námitka. To nejsou žádné důkazy. Můj mandant žádné zvírokleštičství neprovozoval. Dovolte ctihodnosti, abych předložila metodiku Federálního ministerstva zemědělství číslo 569 z roku 1886, bod římská 2. Zvírokleštičství musí splňovat tyto definiční znaky. Dost! Musíme sakra chránit mravnost. Kdo ví, jaký sprosťárny v té federální metodice jsou. Tento soud uznává, že se jedná o zvírokleštičství. Ctihodnosti, můžeme přistoupit? Ctihodnosti, můj klient by byl za jistých okolností, pokud by tedy bylo přihlédnuto k jeho bezúhonné pověsti připustit, že se cítí vinný. Zkrátka, bychom přistoupili na dobu. Výborně, takže tady máme doznání pana Browna. Předkládám návrh dohody. Brown bude pověšen ještě dnes 17.00 a vy, pane zástupče,
Za to budete moct svobodně opustit město ranním vlakem. Cože? To bych na vašem místě brala, pane kolego. Výborně, dohoda je uzavřena. Šerife, odveďte odsouzence. Vítejte v Polket City, Mr. May. Květen, prosím, Květen. Reprezentant pařížské společnosti bratří Lumiéru. Well, Francouze jsme v našem městě ještě neměli. Čech, prosím. Rakousko, Austria. Australia, wonderful, protinožci. A jak to vy Češi snášíte, že máte tam u vás všechno postavené na hlavu? My jsme si tak nějak zvykli. Například český národní tanec je polka. Ale jsem rád, že zvětšníte stavbu naší železnice. Je to nejvelkolepější dílo v této zemi. Jen se podívejte, co všechno jsme ve Frcu už vybudovali. Ve Frcu? No jistě, Felon Railway Corporation. Už jsme postavili stovky mil kolejí. A i tady máme velké plány. Podívejte se na model nádražní haly. Přímo uprostřed Polket City vybudujeme největší a nejmodernější nádraží v celé severní části jižního středozápadu. Stačí jen zbourat jednu místní barabiznu a nádraží se stane dominantou celého náměstí. Ať je pokrok! Ale nemyslete si, Mr. May, ani tady to není s pokrokem vždy snadné. To chápu. Budovat železnici v takové divočině, to musí být naprostý souboj s přírodou. Ale příroda to je pro mě jen problémový zaměstnanec. My tu máme jinčí potíže, vidíte, Legmene. Pořád nám to tu kazej Rudoši. A ještě nás z Washingtonu popotahujou, že prej s nima špatně zacházíme. A kdy budu moc začít točit stavbu trati? Zítra. Ale nejdřív se běžte ubytovat a osvěžit. Máme tady takovou místní nálevnu. Nic světového to není, ale co se dá dělat? A vypadá to, že barmanem je tam váš krajan. Ovšem máte štěstí, že ten podnik ještě stojí. Na jeho místě totiž postavíme naše malé nádražíčko. Dobrý den, Mary. Rád bych ti představil hosta. Mr. May. Král Květen, jméno mé. Velice mě těší, madam. Vítáme vás, je nám potěšení, pane. Hele, Mary, dej pánovi pokoj. No dovolte, jak se to chováte k dámě. A to snad chcete spát pod pijánem? Nikdo jiný v tomhle městě pokoje nenabízí. Legmene, pán je na rozdíl od vás gentleman, ne jako ti místní křupani. Nebojte se, pane Květen, tady o vás bude všestranně postaráno. Pochopte, jsem z národa Tyrše, Nerudy, Gute Jarkovského. Žena toť nejskvělejší stvoření, s ním žen málo co snese srovnání. Snad jen parní mlátička a člunkový stav. Ano, ano, pán je známý bohem. Ne, ne, z Bohémie, z Čech. To musí být dálka. A čemu vděčíme za vaši vzácnou návštěvu? Přijel jsem nafilmovat stavbu železnice do vašeho města. To je úžasné. Ať žije pokrok. Páře patří budoucnost. Zakrátku budeme všichni pod parou, jak říká pan Felon. Madam, já jsem ohromen. Žena a tak fandí pokroku. Víte, u nás v Čechách, když se stavěla železná dráha, tak sedláci na stavebníky kolikrát metali i vidle. To se divím. Já v tom vidím úžasnou obchodní příležitost. Pan Felon říkal, že mi trať povede přímo sem. No prostě kunčafty mi vlak přiveze přímo do baráku. No ano,
A takhle se obytovat ve jménu pokroku? Já i má děvčata jsme pokrokem nadšeny. Obětujeme se pokroku tělem i duší. Už jsem vypracovala grafikon vytíženosti jednotlivých slečen. Tady počítáme se špičkou, víkendové slevy, akce pro podniky. No prostě pokrok se nedá zastavit. Úžasné. Ale kde tyto smělé plány hodláte provozovat? No, tady. Tady? Ve Výtopně? Ve Výtopně? Už jsem slyšela hodně, ale takhle mému podniku ještě nikdo neříkal. Ale máte pravdu, někdy tu bývá velmi, velmi horko. Já teda nevím, co tady chcete vytápět, ale myslím, že zákazníkům bude dosti vadit, že se budou válet po uhlí. Tady všude. Uhlí a mour. A mour? A mour. A mour, páně, koukám zvěhlý ve francouzštině. Nebo že bych se snad spletl? Možná tady bude spíš úschovna zavazadel. Počkejte, to bude nějaký omyl. Jaká úschovna zavazadel? Jaká výtopna? A kde budou moje děvčata? No to je právě ten pokrok. Například v takové Paříži jsem viděl, že ženy dělaly i průvodčí v tramvajích. A není daleko doba, kdy budou ženy pracovat jako učitelky. Co mi to tu povídáte? Jaké průvodčí? Jaké učitelky? Já jsem poctivá majitelka bordelu. Já i má děvčata se pro toto město obětujeme jako nikdo. Přímo se rozdáváme. Žádná pevná pracovní doba. My nemáme žádné píchačky. No. Vymlčte, legmene. Co to má znamenat? Neujišťoval jste mě, že mi vlaky plné zákazníků přijedou přímo pod nos? No, vždyť nakonec. No to je úžasné. To jsem z té stavby celá nadšena. Ať žije pokrok, páře patří budoucnost. Zakrátko budeme všichni pod parou. Já vám dám, to ještě uvidíte. Já to dotáhnu, ejš. Čen je soud a ten má 6 pater. A buďte ujištěn, že já to dotáhnu třeba až na půdu. Pardon, a mohl bych se tedy ubytovat? No jedna postel by se tu ještě našla. A chcete spát na nástupišti nebo ve stánku z párky? Tu máte a odpočívejte v pokoji. Sedící bůvole, jak si přikázal, jak jsme učinili. Ženo s ohnivým jazykem, budeš za nás hovořit ve velkém městě, u velkého mudrce. Nebo za Úsvitu zemřeš, u mučícího kůlu. Budeš litovat, že tě matka porodila, otec splodil, že se rodiče vůbec poznali. Prostě budeš toho litovat. Milej starý pane, co to tu na mě zkoušíte? Máme rok 1895, tohle platí leda tak na turisty z Evropy. Když budu chtít, nechám vám to tady do hodiny zavřít, když se podívám na ty vaše chatrče. Myslíš tím naše týpí, ženo? Říkejte si tomu, jak chcete. Ale rozhodně neodpovídají vyhlášce 72/80 o technických požadavcích na přístřeší nespojená se zemí pevným základem. A co vy? Na té dýmce chybí nápis Kouření dýmky míru přináší smrt. Výnos federálního ministra zdravotnictví. A na váš osadní řád se raději ani neptám. A ten máme, sepsal ho svištící svíšť. No jistě, dlouhé paragrafy, chybějící nadpisy, spousta poznáme po čarou. Kdo se v tom má vyznat? To byl ale nápad, že jsme se s ní vůbec tahali z města až sem. Mač hlupáku, to je právě ona, tu potřebujem. S ní zastavíme Felona i jeho ohnivý hoře. Cože, Felona? To jste mě unesli kvůli tomu? Proč jste to neřekli rovnou? Na Felona mám dávno spadeno. Co ti na něj spadlo? Mluv, bílá ženo. Jsem členkou Ligy za povznesení rudokošců. Rudokošce a lidé jsou si v mnohem podobní. Není možné, aby vás velkokapitál takhle beztrestně ožebračoval a zabíral vaše loviště.
může tak činit pouze ve veřejném zájmu, jen pro stanovený účel, v rozsahu nezbytně nutném, ale vždy za přiměřenou náhradu. Zadrž proud svých slov, bílá ženo, začíná mě z tebe bolet hlava. Pomůžeš nám tedy? Proti Felonovi? No samozřejmě, to bude kauza. Vy máte za zabranou půdu dostat řádnou kompenzaci. Za tu si koupíte školy, kostely a muzea a konečně z vás budou civilizovaní lidé. Výborně, ujednáno tedy. Cože? Naše půda bude znesvěcena? Ano, ale ne zadarmo. Konečně se pořádně opeříme. Výborně, odvažte ji a přidělíme ji TP. No tak to tedy ne, tady bydlet nebudu. Koukejte mě dovést do města a sehnat mi slušné ubytování. Promiňte, ale ještě jsem si neobjednal. Ale neřekl jste, že nechcete. Tady musíte hned ode dveří křičet, že si nic nedáte. To znám. Od Hoffmannus Kobylis. Poslyšte, co jste mi to vlastně nalil? To nevypadá jako whisky. Moje specialita. Bizonka. Bizonka? Bizonka? To jsem ještě neslyšel. Doma jsem pil rum, kontušovku, čerta, jeřabinku, ořechovku, višňovku, vanilkovou a v Haliči jsem pil zubrovku. V Haliči? V Polsku? Vy jste krajan? Ne, ne, z Prahy. Konec konců, jak se to vezme? Praha nebo Krakov, všechno to Rakousko. Jo, naše vlast. Království a země na Říšské radě zastoupené. Vy jste teda Čech? Škoda. Zrovna tu chci zakládat polský zvionzek kulturálně osvětový ve Wyomingu, ale na spolek je nás tu málo. Zatím jsem tu bohužel sám. Ale aspoň rád vidím bratra Čecha. Vítejte v Polke City. Tak na šťastné shledání. No není to špatné, jak jsi říkal, že se to jmenuje? Vám to můžu říct? On je to vlastně recept na zubrovku. Ale nechci klamat zákazníka. Proč klamat? V čem je rozdíl? Ono záleží na tom, z jakých surovin to destilujete. Já vidím, že už jste dopil. Tak další. A na účet podniku. Co vás zaválo tak daleko od domova? Natáčím tu film o stavbě železnice do vašeho města. Film? No jak bych vám... Viděl jste někdy ty živé obrazy? Tak ty já zaznamenávám pomocí nejmodernějšího zařízení, kamery. Takže kolega umělec a dokonce avantgardní. Držím vám palce, ale dejte si pozor. Nové umělecké směry málo kdo ocení. Podívejte se na mě. Copak, nepřízeň publika? Přesně tak. Musel jsem kvůli tomu dokonce opustit rodnou zem. Neříkejte, to musel být teda pořádný skandál. To si pište. O mém obrazu referovali všechny krakovské noviny. Neříkejte, a co se to u všech všude namaloval? Portrét císaře k 40. výročí jeho panování. Co pak jste císař panovi namaloval oslí uši? A kde pak? Já jsem se náhodou snažil císař pána věrně vystihnout. Nejmůžu za to, že tajná policie nerozumí modernímu umění. Ostatně posuďte sám, tady visím. No. No ano. Já ho v tom poznávám. No. Pan inspektor. Bohužel taky.
Prosím, madame. Vás jsem si tu dopoledne nevšiml, slečno. Já jsem tu nová. To já taky. A jsem zdaleka. Vidím, že jste měla perný den. To si pište. Takový kunčov, ty mi byl čarlužem. Jsem tu první den a hned mě přivazujou. No, člověk se nějak životem protlouct musí. Ale já nejsem z cukru. Když už jsem si toto povolání vybrala, musím něco vydržet. Ale většinou mě to i baví. Není na to, když člověka živí jeho záliba. No, živí, no. To máte případ od případu. Někdy pročekáte celý den na nic. Ale nejhorší je, když dostanete sociální případ. To jsem nevěděl, že tady máte i sociální úlevy. Na to máte celý tarif. Je to tam rozepsané na jednotlivé úkony. Koukám, že i vaše řemeslo se modernizuje. To máte. Sazbu za započatou hodinu, převzetí a příprava klienta, náhrada za promeškaný čas, cestovné, poplatek za rozmnožování. A to jsem netušil, že americké ženy jsou takhle otevřené. Takový moderní přístup ke své práci, to by vám mohly kolegyně z Perlovky závidět. Z Perlovky? To je tam někde u vás? V Praze, v Evropě. Takže už i v Evropě se této profesi věnují ženy? No mě by ani nenapadlo, že by snad muži? No vidíte, a to se říká. Amerika země neomezených možností. Tady, to donedávna byla čistě mužská doména. Kolik u vás stojí hodina, mohu-li se zeptat? $50. Nebo se můžeme domluvit na success fee. 50? $50? No to je ale strašné. Za to bych měl v Praze celý harem. Harem? No, je pravda, že když si někdo k soudu přivede 10 právníků naraz... Počkat. Harému to tu mluvíme. Cože? Vy si myslíte? No to je vrchol! S Bohem! Pokračujte.
tady na stavbě? Zabili někoho? Nebo podpálili lokomotivu? Nebo co? Ne, nic. Tohle mi tak rozdálí. No přečtěte to, Legmene. Námitky proti stavebnímu povolení. Zatracení Rudoši! Co budeme dělat, šéfe? Hned zítra má být jednání stavebního úřadu. A vy moc dobře víte, jak to s tou stavbou ve skutečnosti je. Půlka je postavená bez stavebního povolení a ta druhá má vést přes území těch rudých kůží. Nesejčkujte, Legmene. Já už takhle postavil stovky mil kolejí. To se dodatečně schválí jako vždycky. Místní potentáti se ještě rádi přijdou vyfotit při zatloukání posledního hřebu do Pražců. Víte, generále, vzpomínáte na zimu 90. v Dakotě? Ale pánové, doba se změnila. Teď už to nejde řešit tak jako dřív. Víte, kolik teď stojí střelivo? No jo, ale co teda s těma indiánama? Jen se podívejte do pozemkových knih, jestli je tam zapsaný ten sedící bík. Buvol. No tak buvol. Zkrátka, jestli je tam ten sedící dobytek, zapsaný na listu vlastnictví. Vsadil bych se, že ne, takže nashledanou. No jo, ale stejně se to všechno zdrží. Ale starou Belu zdrží. Domluvíme se se starostou. To je takovej místní úředníček. Zastává si 10 funkcí naraz a neví, kam dřív skočit. Toho zvládneme. Pozor, zrovna jde. A, pane starosto, zrovna tu řešíme tu dnešní patálii s těmi indiány. Pánové, no právě, kvůli tomu vás hledám. Podívejte se, co mi dnes přišlo na úřad. Námitky proti stavebnímu povolení. No a? To je přece pro vás hračka. Ale prosím vás, jak mám řešit námitky proti stavebnímu povolení, když jsem ještě žádné nevydal? A to jste mi pořád říkali, že je na to dost času, že prej až po stavbě. To se nějak zvládne. Konec konců, co ta šibenice loni? Ta přece taky stojí bez povolení. No jo, ale to je drobná stavba a navíc dočasná. Už brzy má být jako nehumánní odstraněna. Věšet se nebude. Čekáme jen na to, až z Čejen dorazí elektrické křeslo. Já pevně věřím, pane starosto, že tuhle provokaci z moci úřední co nejdříve zarazíte. Nezapomínejte, že tu kvůli nedostatku personálu zastávám hned několik funkcí. A teď baborať? Jako předseda hospodářské komory jsem samozřejmě pro železnici. Ale on mi ten zpropadený papír přišel jako předsedovi komise pro správu indiánských oblastí. A pánové, to mi povězte. Ptali jste se těch rudých gentlemanů, jestli tam ty koleje mohou vést? Víte, že jste mi slíbili písemný souhlas. Jak mám z těch rudých kůží vyrazit písemný souhlas, když neumějí psát? No to uznejte, starosto. Než někoho z nich psát naučím, to pár měsíců potrvá. No jo, ale co teď? Tak těm rudochům ustanovte opatrovníka. Co třeba tuhle Legmena? Ten vám souhlas mile rád podepíše. No vidíte, to by šlo. Pak to budeme mít úředně v pořádku. No vidíte, že to jde. Legmen zajde na to vaše stavební řízení a celou tu patálii smeteme ze stolu. A, pan Felon. A to vám nestačí, že mi chcete zbourat můj lokál? To mi to musíte plánovat přímo v mém podniku. A co vy, pane starosto, za koho vy tu dneska jste? Za živnostenský úřad? Já mám všechny papíry v pořádku. Ne, ne, já dnes jsem tu jako hygienický dozor. Mám tu hlášení, že se tu množí. Aha, neřest. No jo, od prvního zastávám i funkci pastora, ale tohle mě mělo přijít
na faru a ne na radnici. Tak nic. Tak si dám aspoň panáka. Málem bych zapomněl, Mary! Mohl bych si tu pronajmout tenhle sál pro 20 lidí? 20 lidí? To bude nějaká skupinová akce? A kolik bude potřeba děvčat? Děvčat? Žádné. Ale vždyť se mohou děvčata na nás přijít podívat, jako veřejnost. Nemáme se za co stydět, že pánové? Sodoma Gomora. Ale ne, jen stavební řízení. Klid! Klid! Vážený pane starosto, dovolte, abych se představila. Doktorka April Summersová, advokátní licence číslo 3246, vydaná advokátní komorou v ČN. Zastupuji zde přítomného chřestícího Křestýše, narozeného o letní bouři v roce Mývala, a pana sedícího Buvola, narozeného o svátku uštnutí zmíjí v roce tajících sněhů. Zde mám od pánu plnou moc. Co to je? Vždyť to není podepsané. Tam je jenom obrázek bizonní hlavy. Samozřejmě, moji klienti neumějí psát. Chcete jim snad upírat právo na spravedlivý proces jen proto, že jsou negramotní? Dobrá, prosím tedy pana Legmana, ať přednese svůj návrh, kvůli kterému tady vlastně jsme. Děkuji. Vážený pane starosto, žádáme tímto o povolení stavby železnice. Železnice přinese do našeho městečka nebývalý rozvoj, pracovní příležitosti a spojení s okolním světem. Kdo je pro železnici, je pro pokrok. Železnice je stavbou ve veřejném zájmu. V jakém veřejném zájmu? Můj podnik má slovo veřejný přímo v názvu. A vy mi ho chcete zbourat. A to se týká každého z vás. A co moje děvčata? Ty mají šlapat chodník? Nebo nástupiště? Bratři a sestry, klid! Naše sestry v hříchu o svou práci nepřijdou. Budou osvobozeny z tohoto doupěte neřesti. Najdou uplatnění u dráhy. Nakládání uhlí, mazání ojic, prodej lístků. Umožníme jim vést řestný život. Pane starosto, to vše je samozřejmě věcí názoru. Podstatné ale je, že nejsou splněny základní podmínky pro stavbu železnice. Ale neříkejte, co nám chybí? Kolejí a pražců máme dost? Kolejí možná, ale položit je nemáte kam. Ale já myslel, že koleje povedou po zemi. Přesně tak, ale musíme se podívat, kudy povedou a čí je to země. Vžijte se do situace mých klientů. Ještě před pár desítkami let jejich země sahala všude tam, kam dohlédlo oko letícího orla. Slunce vycházelo nad jedním okrajem jejich země a na druhém zapadalo. Rok co rok sledovali stohlavá stáda bizonů, jak táhnou po širých páních. Žili v klidu a míru. Ale pak přišel bílý muž a vyhnal je z jejich lovišť jako prašivé psy. A i když se uklidili z cesty, nestačilo to. Začali vyhánět dál a dál. No počkejte, počkejte, to je pěkné povídání, ale co já s tím? Řekněte mi jasně, jaké jsou vaše námitky proti vydání stavebního povolení. Chcete konkrétní námitky? Tak zaprvé. Tať povede chráněným územím lužního lesa u divoké řeky. Na tomto území žijí tyto chráněné druhy. Čolek mlčí, vlš plžnatý, holub stěhovavý a komar jepičí. Pokud chce zde nepřítomný pan Felon tudy trať vést, je zapotřebí, aby zajistil, že trať nebude ohrožovat místní faunu. Cože? Nějaký ptáci a čolci budou určovat, co je správné? Ale no tak, pane Legmene, zachovejte klid. Za druhé, trať povede kolem farmy rodiny Smithových. Je třeba předložit studii, že dráha neruší její obyvatele.
To je nesmysl. Za třetí. Železnice nepochybně zasáhne do krajinného rázu. Není zpracována obrazová studie před stavbou a po stavbě. Žádám o zpracování této studie. Krajinný ráz? Nic takového neexistuje. Já důrazně žádám, aby tady slečna přestala znevažovat toto jednání. Námitka se zamítá, pane Ligmane. A co je hlavní? Stavebník nemá souhlas původních obyvatel území u Divoké řeky? Aby mohl svou železnici postavit na půdě, kterou již po mnoho pokolení pokojně užívají. Ale to je nesmysl, vždyť neumějí psát, jak nám mají podepsat souhlas. Podívejte, pane Legmene, máte ty dokumenty předložit? Máte. Předložil jste je? Nepředložil. Takže shrneme si to. Abych mohl vydat stavební povolení, je třeba jednoznačně ověřit, že železnice za prvé neohrozí místní faunu, za druhé nebude rušit obyvatele farmy Smysových, za třetí nenaruší ráz krajiny a konečně za čtvrté musí být zajištěn souhlas původních obyvatel území u Divoké řeky. Takže sejdeme se tady přesně za 2 týdny. Doufám, pane Ligmane, že všechny dokumenty dodáte. Tím jednání končí. Karamba. Slečno! Slečno! Slečno, já bych, na okamžik, já bych. Co byste rád? Nečeká vás náhodou ten váš harem z Pearl Harbor, nebo odkud jste to říkal? Z Perlovky, ale to ne, naopak, já jsem se chtěl omluvit. Mně nenapadlo, že vy za peníze, teda, že vy jako s vašimi klienty taky ne. Prostě mně nenapadlo, že vy jste advokátka, tak jsem se vám chtěl omluvit. No, myslím, že bych se měla omluvit spíš já vám. Přece jen vás ten rozhovor musel bolet víc než mě. Je pravda, že jsem zažil sílu vašich argumentů. Jestli takhle vyráváte všechny vaše kauzy. Blázníte? Kdybych dala facku soudci Rojbínovi, tak mě okamžitě nechá pověsit. Na něj se musí chytře. Síla ducha. Pravda vítězí. Nepřátel se nelekejte a na množství nehleďte. To je dobré, to jsem ještě neslyšela. Víte, rád bych vás přesvědčil, že nejsem takový hulvát. Mohl bych své malé fopa napravit, pozvání na večeři. Přijímá se cizinče. Ale doufám, že to bude v nějakém prvotřídním podniku. Svíčky, hudba. Co si dáte, slečno? Vypadá to všechno lákavě. Volské oko, lososí křidelka, ale poprosím o medvědí tlapky se sírovým dipem. A já si dám ten steak s mladými fazolkami a pečeným bramborem. A to mi povězte, jak se taková šarmantní dáma dostane sem na drsný Divoký západ. No, nezlobte se na mě, ale vy mi sem prostě nezapadáte. Vy, já... Pan asi něco chce. Co je, co chcete? Ten steak račte krvavý, střední nebo well done? Tak asi střední. Brambory osmahnuté lehce do zlatova nebo do hněda? Do zlatova. Fazolky osmahnuté na bylinkové másle nebo podušené? Podušené. Kde jsme to skončili? Ten kontrast, víte... Pana si pořád něco chce. K sakru, krajané, co furt chcete? A budete si prosím přát zeleninový salát jako předkrm? Pro mě, za mě, třeba salát. Vy jste tady ještě? A co si budete do toho zeleninového salátu přát? Zeleninu, zejména zeleninu. Zeleninu zajisté, ale jakou?
Můžete tam mít papriky, rajčata, olivy, ledový salát, okurky. Bože, to je snad vaše věc. Doufám, že vařit si to budete sami. Zajisté. Zdá se, že to s tou nápadovou nohou podniku nějak přepískli. To si myslím taky. Dáme si skleničku. Tak se žádte, ale jasně. Tak pěkně hrajou. Víš, jo. Tak kořálka. Madám, slečno. Zdraví, slečíko. Na zdraví. Madám, na ty vaše kočičky. No, vyhrajou, co? Slečíko, vám to teda ne? Hele, nechtěla byste mě to učit? Co to děláš, kamaráde? Ne, počkej, to uvidíš, to bude muzika. Hraje falešně. Já vám nerozumím. Hraje falešně! Thank you.
Víš, rád bych, aby po mně něco zbylo. Chci být světoznámým filmařem. Ty jsi ale blázínek, viď? Kdo se na ty tvé pohyblivé obrázky bude dívat? Pár kluků za pár centů? Koho zajímá stavba železnice v Horní Dolní? Ale ty tomu nerozumíš. Tady jde o příběh. Kolej můžeš postavit tisíce mil, ale bez příběhu to nebude nikoho zajímat. Divák potřebuje drama, intriky, zvraty. Ale to si můžeš zajít do opery. Aby mi tam 100-kilová Matrona krákorala, že miluje obstarožního prince v narvaných punčocháčích. No to ti pěkně děkuju. Ale co je to ten tvůj film? Ty jen natáčíš to, co ve skutečnosti dělají ostatní. To je právě ten největší omyl. Samotné žabomyší spory o železnici nikoho nezajímají, ale když se to dobře natočí, to je pak úplně jiný příběh. Přece nemůžeš nečinně přihlížet, jak ten bezohledný baštipán Felon korumpuje všechny okolo. Musím, jinak bych ten děj ovlivnil. Ale to přece neznamená, že ve skrytu duše nefandím někomu. A mimochodem, potřeboval bych do svého filmu natočit rozhovor s pravým indiánem. Co ten váš sedící bůvol? Ale klidně. Je na co svět dozví pravdu. Zítra za ním zajedem. Ale teď už omluv. Jsem unavená. Když jsem byl ještě mladý, naše země sahala všude, kam jen dohlédlo oko letícího orla. Slunce vycházelo nad jedním okrajem naší země a na druhém zapadalo. Rok co rok jsme sledovali tisícihlavá stáda bizonů, jak táhnou po širých pláních. Žili jsme v klidu a míru. Ale pak přišel bílý muž. Vyhnal nás z našich lovišť jako prašivé psy. Počkejte. Neslyšel jsem to samé při stavebním řízení a už to mám jednou natočený. Hoďte mi tam nějakou legendu. Třeba nějaký praotec indián, který vylezl na kopec a pronesl něco památného. No já nevím. Pokud si pamatuju, tak to byla spousta medvědů. A moji předkové je lovili. No jistě, a že všechny ulovili. To je jako celý. Já potřebuji nějakou exotiku. Co třeba orgie při slavnostech slunovratu? No když jsme ty medvědy všechny ulovili... To jsem se to teda dozvěděl. Dobrý večer, Mr. May. Tak co ty vaše pohyblivé obrázky? Už jste něco zajímavého natočil? Ani mi nemluvte. Dneska jsem třeba zpovídal toho starého náčelníka. Rozumíte, já potřebuji pikantérie, aby si divák Nemrava přišel na svý. No a on mi pořád povídal o medvědech. Že když sem přišli, tak to tu byl samý medvěd. A indiáni lovili a lovili a lovili. Země plná medvědů, říkáte? Ani jsem netušil, že tu nějací žili. Dneska mě ani nezavadíte. No jo, ale koho zajímají ve filmu medvědi, že? Klid! Uklidněte se, nebo dám vyklidit síň. Pánové, před 2 týdny jsem vám uložil, abyste doplnili podklady pro vydání stavebního povolení. Nuže? Vážený pane starosto, samozřejmě, že jsme se vždy snažili dodržet literu zákona, takže jsme se podle našeho nejlepšího vědomí a svědomí snažili naplnit vaše podmínky. To rád slyším, jinak bych musel stavbu zakázat. Nože první podmínka zněla. Železnice nesmí ohrozit místní faunu. Pane starosto,
Za účelem svědectví předvolávám pana Johna Williama Mouterse, generála kavalerie Spojených států amerických. General Motors! General Motors! Pane generále, mohl byste nám podat hlášení o pobytu vaší jednotky u Divoké řeky? Ale samozřejmě. Naše jednotka tábořila v lese u řeky minulý týden a prováděla tam běžná vojenská cvičení. A viděl jste tam nějaké chráněné druhy? Mám na mysli zejména mlžplžnatý, plžmlžnatý, holub stěhovavý a komárie pičí. No, podívejte se, pokud se ptáte na situaci po našem dělostřeleckém cvičení, tak plš a mlž vyhynuli, holub stěhovavý se odstěhoval a komáři... Takže už tam žádní holuby nezbyly? No, to jste měl přijít dřív, vašnosti, těch tam bylo, ale průměrná denní spotřeba na jednoho muže v mé jednotce je 6 vajec a 3 křidelka. No ale kam ti míříte? Milá kolegyně, železnice těžko může rušit místní faunu, když tam žádná není, že? Ale pane starosto, to přece... Podívejte se, paní doktorko. Měli doložit, že dráha nebude rušit faunu? Měli. Doložili? Doložili. Tak vidíte. Tak další bod. Železnice nebude rušit obyvatele farmy Smithových. I tuto podmínku máme za splněnou, pane starosto. Jako svědky předvolávám pana seržanta Franka Abrahama Price, Hugh Waterhouse a podplukovníka Roberta Benjamina Coopersa. Námitka, vždyť ta farma přece patří Smithovým. Nikoli, paní kolegyně, to bylo do úterý. Od středy tam bydlí tito 3 ctihodní pánové. Pan generál Motors tam zřídil penzion pro vysloužilé dělostřelce. Price Waterhouse Coopers! Price Waterhouse Coopers! Tak, pánové, rád bych vám položil několik otázek. Co říkáte stavbě železnice? Dobrý nápad. Ruší vás železnice svým hlukem? Ne, ani trochu. Co říkáte bydlení na farmě, kolem které jezdí vlaky? To je báječné. Takže, jak vidíte, naše železnice, tyto ctihodné pány, v jejich novém domově nikterak rušiti nemůže. Pane starosto, mohu si vzít slovo? Ráda bych těmto gentlemanům položila i pár svých otázek. Co říkáte, že vás pan generál ubytoval vedle dráhy? Dobrý nápad. Nečinil na vás nátlak? Ne, ani trochu. Co jste říkali, když jste se to dozvěděli? To je báječné. Vlaky ale jezdí i v noci. Dobrý nápad. Můžete přitom spát? Ne, ani trochu. A jak se pak cítíte nevyspalí? To je báječné. A co kdybychom pana Felona přejeli parním válcem? Dobrý nápad. Vám by nebylo pana Felona líto? Ne, ani trochu. Ale pane starosto, teď oni jsou hluší jak poleno. No to je báječné. Podívejte se, jak zněl úkol. Měli doložit, že dráha nebude rušit obyvatele farmy. Měli. Doložili, doložili. Tak vidíte, tuto podmínku považuji za splněnou. Podmínka 3. Ano, pane starosto, moje kolegyně požádala o provedení obrazové studie, zda železnice nenaruší krajinný ráz. Proto jsme požádali předního polského malíře, pana Miotka Pobudu, o vypracování této studie. O obrazy pana Pobudy se v jeho rodné zemi zajímala i ta nejvyšší státní místa. Pobuda! Pobuda!
mohl byste prosím ukázat nám všem vaši srovnávací studii? Krajinný ráz před stavbou železnice a krajinný ráz po ní? Jistě. Co to? Ty vole, hra na tý slunce. No, máte k tomu něco, paní doktorko? To je přece směšné! No dovolte, moderní umění je vážná věc. Chcete snad tím říct, že naše město nerozumí světovému umění? Vám nic neříkají jména jako Manet, Monet, Jacquet, Renoir, Pissoir? Pane Legmane, naše město se jistě nebrání novým trendům. Tuto studii prohlašuji za průkaznou. Ale... Paní doktorko, copak? Měli doložit? Měli. Doložili? Doložili, tak vidíte. No dobře. Ale původní obyvatele zastupuji pořád já. A máte jejich souhlas? Nemáte. Řekla jste původní obyvatele? A víte, jak se tato země jmenovala před dávnými časy? Země medvědů. Cože? Co to? Ano. Země medvědů sahala všude, kam jen dohlédlo oko letícího orla. Slunce vycházelo nad jedním okrajem medvědí země a na druhém zapadalo. Rok co rok sledovali medvědi stohlavá stáda bizonů, jak táhnou po širých pláních. Medvědi žili v klidu a míru. Ale pak přišel rudý muž a vyhnal je z jejich lovišť jako prašivé psy. A i když se mu medvědi klidili z cesty, nestačilo mu to. Začal je vyhánět dál a dál. Prosím stručněji, pane Legmane. Samozřejmě, pane starosto. Jak se podařilo v průběhu řízení zjistit, právoplatnými původními obyvateli této země nejsou zde přítomní indiáni, nýbrž medvědi. Indiáni se na toto území pouze přistěhovali a neoprávněně si tuto zemi uzurpovali. Předvolávám proto medvědy. Medvědi! Medvědi! Zde mám prosím plnou moc od původních obyvatel této země, medvědů. Co to je? Vždyť to není ani podepsané! Je na tom jen obrázek medvědí tlapy. Samozřejmě, paní kolegyně, moji klienti neumějí psát. Chcete jim snad upřít právo na spravedlivý proces jen proto, že jsou negramotní? Bohužel, paní doktorko, plná moc se přijímá. Pokračujte, pane Legmane. Indiáni tedy nejsou účastníky tohoto řízení. Těmi jsou zde přítomní medvědi a já jsem jejich zástupce. A zde mám písemné potvrzení, že proti stavbě železnice nic nenamítají. Račte se prosím přesvědčit. Výborně. Tím jsou všechny podmínky pro vydání stavebního povolení splněny. Železnice do Polkhead City se povoluje dle plánu. To je skandál, s tím se nesmíříme. Podáváme rovnou žalobu k soudu v Čejen. Pane, to jsem si vás zklamala. To je podraz. To vy jste řekl Felonovi o tom indiánovi. Hlavně, že máte tu svou senzaci, ten svůj příběh. Ale ostatní vás vůbec nezajímá. Po vás potopa, styďte se! Ale já... Co vy? Celou dobu se tváříte, že nemůžete příběh ovlivňovat a celou dobu donášíte Felonovi. Jak jinak by věděl o těch medvědech? Oni hovořili jenom ten sedící vůl, totiž sedící, a to je jedno.
Poslyš, Kréne, nechtěl bys si tu šlehnout? Za poslední týden si toho moc nenaspal. Za to vypil. Co na tom sejde? Už budeme zavírat, cizinče. O tom, kdo a kdy se bude zavírat, rozhoduju já. Vy? Vy, inspektore? Ano, já. Tady s panem inspektorem se známe z Krakova. Asi mi nemůže odpustit, že se místo nástupu do žaláře nastoupil na parník. Nevykládejte tu o žaláři. Ani jste to nečetl. V obsílce jste měl pozvánku do Vysokohorských lázní. Myslím, že vám předepsali přímo Brixen. Ale tady pana Pobudu zatnu nemůžete, tady jsme svobodní. Táhněte zpátky do žaláře národů. Ale kdo tu mluví o zatýkání? Zde. Račte. Amnestie? Jeho veličenstvo letos slaví půlkulaté jubileum. A nenapadlo ho nic lepšího, než vyhlásit amnestii. A já vás mám přiděleného. Nikdo nesmí být odňat svému zákonnému agentovi. To víte, ústava. Takže to znamená... Že se můžete vrátit do vlasti, když budete chtít. No vidíte, Krajena. Aspoň někdo má to štěstí. A vy jste vlastně kdo? Květen. Karel. Praha filmař. Pohyblivé obrázky. Na to jsme měli školení. To je prý zcela neškodné médium. V Rakousku se potýkáme s jinačími podvraceči. Loutkové divadlo. Půponmachři. Dokáží proti mocnářství spunktovat celé vesnice. No tak Miltku, pán je po dlouhé cestě unaven a jistě vybaven cestovními dietami. Nalij mu něco na uvítanou. No, neměl bych, ale přeci jen najít vás v téhle pustině. No to není špatné. Chutná to jako zubrovka. Ale skoro bych řekl, že to je lepší. Bizonka. Místní specialita. Mojí výroby. Výborně, Pobuda. Konečně jste vykonal něco pro dobré jméno mocnářství. Člověka zahřeje tak daleko. Od domova. Od úřadu. Od pinkasu. Mně už. Tady taky nic nedrží. Prý. Nový svět. A nakonec pořád ty samé trable, jako všude jinde. Náš mladý přítel zažil neštěstí v lásce. To se mně stát nemůže. Já se oženil z monarchií a ta tu bude věčně. Takže o dámskou společnost pán nebude mít zájem. Mohla bych vystavit účtenku na ubytovací služby. Nikdy neříkám nikdy. Už léta máme z monarchií volný vztah. Dámo, pánové, prozit. Prozit. No tak Miltku, pán ti přinesl dobré zprávy z domova. Dobrá. Tak, proponujem vypič na češť našej domoviny.
Ale to je přeci ten váš velezrádný portrét. Ale když se tak na to teď dívám, já ho tam vlastně vidím. Moudrý, vlídný pohled. To je jeho veličenstvo. Člověče, pobuda. Vždyť vy jste vlastně patriot. Kolik lidí by si vzalo portrét panovníka tisíce mil od domova? Leda tak, aby mu přimalovali oslí uši. Ale vy? Vy jste si ho tu vyvěsil se vší vážností a úctou k majestátu. A proč to tedy chtěl dát zavřít? Víte, že už ani nevím. Vždyť on vlastně Rakousku dělá jen to nejlepší jméno v cizině. Vy jste ten nejlepší velvyslanec, kterého si může naše říše přát. To je sice pěkné, ale tohle naše velvyslanectví se bude co nevidět bourat. Cože? Kdo by se opovážel stáhnout ruku na diplomatickou půdu? To by znamenalo válku. Disponujeme dvěma křižníky. Do půl roku by tu byli. A to by se potom vidělo, holenkové, kdo z koho. Říkáte velvyslanectví? A to se jako bourat nesmí? Vyloučená věc, madam. Bourat se nesmí ani obyčejný konzulát. Konzulát? Jak se zřizuje takový konzulát? No, to je jednoduché. Všude tam, kde je ho potřeba, k ochraně podaných jeho veličenstva. To jsme my dva. A taky moje děvčata potřebují ochranu. To se zařídí. Mocnářství je velkým domem pro všechny. Čechy, Poláky, děvčata. Myslíte, žilář národů? No doufám, že to není žádný obří bordel. No dovolte, nejlepším důkazem jsem já. Takový Francouzi, ty by nechali emigranta emigrantem. Ale naše říše se stará. Chcete-li ji reprezentovat, stačí, když na budovu vyvěsíte CK vlajku. No, nějaký černožlutý lentuch se tu najde. Někteří zákazníci mají rádi barvičky. Tak já jdu vyvěsit tu vlajku. A ještě zítra za střízlivem mi musíte ukázat, kde to vaše Rakousko vlastně leží. Tak na zdraví, pane inspektore. To zas bude alkoholová bulimie. Od divoké řeky proti Fellon Railway Corporation. A předesílám, že s prohrávší stranou bude naloženo tak, jak je to u tohoto soudu obvyklé. Nuže? Trváte na žalobě? A ano, ctihodnosti. Protistrana získala stavební povolení na základě přepjatého formalismu. Dobrá.
Absolvi. Abych tak řekl, nesouhlasíme, protože naše argumenty... Zatraceně, jako vždycky, to se nemůžete dohodnout předem, to mi se musíte lézt ze spory. Takže co? Jaké máte argumenty proti stavbě železnice? Předvolávám pana Karla Května. Květen? Máj? Karel Máj? Tak kde jste, chlape? Táhnete si jak duchla na estakáda. Promiňte, co nosí, už se řítím. Tak co máte za bláboli? Proč se nemá ta dráha stavět? Protože plánované nádraží v půlce city nelze postavit. A proč by to nešlo? Prostě zbouráme ten hampý s paní Mary. Na vašem místě bych vážil slova, protože ten hampýz, jak říkáte, je již týden konzulátem vlády jeho veličenstva Františka Josefa I., z boží milosti císaře Rakouského, apoštolského krále Uherského a Českého, krále Chorvátského a Hlíčského, okněžněného, hraběte Tyrolského, velkové vody Toskánského a Krakovského. A dost! Kolik chlapů kruči tam bude bydlet? Dejte mi písemný seznam a neprotahujte to. Jistě ctihodnosti. Nicméně, konzulát je územím cizího státu, takže pokud by pan Felon chtěl zbourat budovu konzulátu a postavit místo něj své nádraží, musel by získat koordinovaný souhlas Ministerstva zahraničních věcí a Ministerstva železnic ve Vídni. A to jak si neračte mít, není-liž pravda. A ani si nepřejte vědět, jak dlouho vyřízení takového souhlasu ve Vídni trvá. To nechápu, to tak koho mám teda nechat pověsit? No moment, koho vlastně zajímá to doupě neřesti? Když na to přijde, nádraží postavíme klidně vedle. Sakra chlape, proč si myslíte, že jsem chtěl zbourat zrovna šantán? Víte, komu všechny ty okolní pozemky patří? No jistě vy idioté, co mám dělat? No pánové, já bych si dovolil přednést takovou kulantní nabídku, tedy pokud dáma dovolí. Mluvte! Nuže, v půlce city vybudujeme z brusu nový zábavní podnik. První indiánské kasino. Kasino bude mít tyto společníky. Tady pan soudce, ctihodný Roy Bean, poskytne pro stavbu pozemek sousedící se šantánem paní Mary. Paní Mary poskytne pro nový podnik své know-how a svůj zkušený personál. Pan sedící Bůhol a jeho rudí gentlemani získají v kasinu podíl, za což poskytnou souhlas se stavbou železnice. A tady pan Felon zafinancuje výstavbu kasína, díky čemuž vybuduje svoji železnici. Nádraží bude stát na místo původního šantánu. Kasíno bude současně konzulátem Rakouska-Uherska, čemuž dá souhlas samotný konzul Miotek Pobuda. A co bude s medvědy? Pan sedící Bůhol a kmenová rada kmene Lakotu přijmou rezoluci omlouvající se za příkoří spáchané na medvěde a na své náklady postaví medvědům pomník. Ale... Mlčte, chlape, chcete snad vyset? A pod co to teda napasujem? Souhlas uvězněním? Rozvod oběšením? Nebo snad smír? Smír, ano, ctihodnosti, souhlasíme, smír. Smír? A nikdo další nemá námitek? Tak budiš, schváleno.
my jsme věděli, že ty vaše zlaté české ručičky to dokážou. Perfektní materiál pro náš film. Dnešní premiér to bude vysloveně úžasný úspěch. Ale pochopte, pro diváky by ten váš hodinový epos byl příliš komplikovaný. No a tak jsme to museli celé trochu přestříhat. Ale žádné strachy. I tak budete zítra pařížská celebrita. Vážené dámy a pánové, vítejte v kinematografu bratří Lumiérů. Uvidíte, co jste ještě neviděli. Pohyblivé obrazy. Laik žasne, odborník se diví, světová premiéra. Představení právě začíná. Pánové, myslím, že jsem to natočil mnohem víc, než jenom přijet z vlaku do stanice. Milý Karle, divák chce příběh, ale jednoduchý. Úplně stačí, když na něj z plátna vyskočí lokomotiva. Ale já mám trochu větší ambice. To vám nikdo nebere. Už teď jste přeci nejlepší filmař v Paříži. No ale co budu točit dál? Kam se budu rozvíjet? Buďte bez obav, příteli. Už máme pro vás připraveny dva scénáře a to bude trhák. Mám to tady u sebe. Ten první se bude jmenovat Muž jde ulicí a uklouzne po banánové slupce. A ten druhý, Muž žebříkem, potká dva muže s tabulí skla. To jsem zvědavá, co si vybereš. Ale co divák? Divák snese všechno. Ještě hoří oheň příběhů a už se zítřek dává do běhu, aby zmizel někde na trati, odkud se jen tak nevrátí. Než se spojí kolej s kolejí, Pražce se v trávě ztrácejí, ti chlapi, co je táhli, tu přesto někde zůstali. Možná, že jeden z nich tě zval na souboj nebo na blackjack, jsi tu šanci promeškal, tak sotva od něj sklidíš děk. Vzpomínáš, kdo hrál na klavír, když si tančil s ní? Tenkrát ses ani nenadál, byl tu Valčík poslední. Další měl třeba stejný směr, než do stavníku praskla oj, a tam ten z vesty plné děr ti půjčil dolar na postroj. Ještě hoří oheň příběhů a už se zítřek dává do běhu, aby zmizel někde na trati, se jen tak nevrátí, než se spojí kolej s kolejí. Pražce se v trávě ztrácejí, ti chlapi, co je tahali, tu přesto někde zůstali. Možná, že jeden z nich tě zval na souboj nebo na blackjack, ty jsi tu šanci promeškal, tak sotva od něj sklidíš děk. Vzpomínáš, kdo hrál na klavír,
když si tančil s ní. Tenkrát ses ani nenadál a byl tu Valčík poslední. Thank you.